I've been seeing, oh, I've been seeing your soul. Give me things that I wanted to know. Tell me things that you've done. Napiš tam závěrečný důvod. Vy na to máte vzdělání, jste jeho pedagog, jste... Co to máte napsáno zvenku na dveřích? Ano, důvěra. To je to slovo. Skákat oblečený do bazénu jako nějaký idiot. Dnes den svatého Polikarpa se vyznávám teplohem a světem. Mám toho dost! Simone, dřív pochopit. Abych ho dokázala změnit. Evoluce. Není mu jasná, protože Bůh stvořil svět za sedm. Nikdo ho nezvolil. My mu máme říkat otče. Všichni jsme jeho děti. Kam řekl, že nahoře je nějaký tačka, který nás všechny hlídá.